Čau lidi, Ramadan v Bravo Star se tady myslím, takže pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte zanechat like, odběr a sdílení, protože to mě pomůže na torbě. A teď už jdeme na video, podívejte se na to pozadí. Tam za bravelerem by měl být slunce, ale ten braveler je tak tlustý, že to nejde přes něj vidět. Jo, myslím, že je to Ramadan pozadí. Já tyto svátky fakt neslavím, takže jako já nevím. Ale vypadá to hodně cool. A wow, napište do komentářů, jak se vám tohle líbí. A tady máme vyhrají 10 her. A vyhrajeme takovou naštvanou lucernu. OK. V shopu. Tady máme Sultan Karl s player ikonou. A my, když si to koupíme, tak Bravo Stars dá Turecku a ještě jednomu státu podpoří, myslím, 100 000 na zemětřesení, co se tam stalo. Takže je to taky super, že to takhle podpořijou. A wow, ten skin je úžasný, možná si ho koupíme, uvidíme. Máme tady i Tempest Staru, Player Iconu, Lantern Sendinu, hele, možná tu Player Iconu si koupím. Wow, 5 kreditů. A máme tady dokonce všechny skiny ze sezóny 1. Kartriko, Evil Jean, Rogue Mortis. Ok, je to fakt zajímavý, máme tady zdarma srdíčková lucerna, to je pěkný, hele. Takže jo, je to fakt výborný. Mně se to pozadí líbí. Moc, je ty palmy ještě vzadu a tam jak proletí ta hvězda, to je strašně cool. No. Jak vypadá ta lucerna, ten pin. A tam jsme mohli vidět to slunce, nebo ten měsíc, nevím, co to je, napište určitě do komentářů. A ten pin, jak teda vypadá, velmi cool. Je to cute pin. Opravdu cute pin. A já si ho asi dám. Takhle, protože je to fakt cool a to pozadí, výborné, já si asi vezmu screenshot, protože je to strašně cool a asi nic víc se tady nezměnilo, co Willow je ve hře, není ve hře, to je škoda, to je veliká škoda, no možná si buď tento Sultan Karl, Card Rico, Evil Jean nebo Rock Morty si koupíme, samozřejmě napište do komentářů. Aby nebylo toto video tak krátky, tak si zahráme ještě Showdown. Fakt cool pozadě tam, jak ty lucerny lítají. Já jsem prostě dneska zapl YouTube, že tam dám moje video. A viděl jsem příspěvek od Brawl Stars, že přidali tady toto pozadí. Simulac má, to je cool, to je velmi cool. A ta lucerna, wow. Jako wow, ta lucerna, to je... Ahoj. Ok, to je velmi cool. To je velmi cool. Nice. Tady zničíme ještě bednu. Tam ten Grey mě štve. Oh. Ještě včera jsem odemkol tady tento Bravo Pass smajlík. Ok. A ta lucerna. Wow. Cool. Fakt se mi to líbí, jak tam má ta lucerna ještě to srdíčko. Samozřejmě ohodnoťte tento pin, ta lucerna, do komentářů, budu za to rád. Když vlastně budete psat do komentářů věci.
Myslím, že posledně, jak tam bylo to lucerní pozadí, tak jsem byl v nemocnici s vážným úrazem, takže jsem na tyto bravku nehrál, protože jsem neměl chuť hrát. Oh, ne, zabije nás, ne. Wow, cože? To je tolik lidí, kámo, já jsem uprostřed sendviče. Yes. Wow. Okay, safe. Sudet. Škoda. No nevadí. Okay, už se nám tam přečetlo k tomu smajlíku. To pozadí je opravdu cool. Rozhodně napište do komentářů, jak se vám líbí, protože mně se tam líbí ty palmičky malé prostě v pozadí. To pozadí krásný, je to fakt úžasný pozadí. A já si myslím, že Supercell opravdu udělal dobrý to pozadí.